Čus bambu, zdraví vás od dnešního videa na hru Mafia 2. Ano, Mafia 2, vím, Mafia 2 je na YouTubeku plná prdel, ale mně se tato hra líbí, hraji po několikátý. Než budu hrát jenom příběh, ale budu hrát i zradu Jimmyho, Jimmy Vendetta a Joe dobrodružství. Dále mám přidané obsahy ke stažení. Tady máme 100 stopněte, přečtěte si to, nebo si dějte, co chcete. Tak, vrhneme se na to, začneme novou hru, nebo začneme od nahráté kapitoly, zahrajeme si to na střední a jedeme. Já už jsem trošku větší profesionál, takže, no, ukázka, já vám to nechám, tak poslouchejte. Jmenuji se Vito Scaletta. Narodil jsem se na Sicílii 1925. Ten prcek, to jsem já. Stojím se svýma rodičema a sestrou Franceskou před naším domem. Ve skutečnosti si z vlasti moc nepamatuju. Až na to, že jsme to měli tvrdý. A že se táta jednou rozhodl, že je na čase se odstěhovat. Pryč ze Sicílie. Přes moře. Začít nový život. V Americe. V životě jsem nikdy neviděl nic tak fantastického jako Empire Bay. Byla to krása. Ale taky jsem nikdy neviděl nic hnusnějšího, než byla ta špinavá díra, ve které jsme měli bydlet. Americký sen. Byla to noční můra. Táta začal pracovat v přístavu pro chlápka, co nám pomohl emigrovat. Byla to strašná dřina. A to málo, co vydělal, většinou hned prochlastal. Rodiče mě poslali do školy. Musel jsem umět anglicky. A to bych se ve čtvrti plný Italů nikdy nenaučil. A tak jsem potkal Joe. Pohni sebou, nemáme na to celou noc. Časem se z Joea stal můj nejlepší kámoš. Oba jsme byli chudí, rozumná práce se nedala sehnat. Do prdele. A tak jsme začali dělat kšeftíky. Stát! Policie! Stůj! Vito, tudy! Hoď mi tu tašku! Stůj nebo střelím! Kurva. Fajn, hajzle! Kurva. Postáhni nohy a opři se rukama o plot. Promiň, Vito. No, jednou nám jeden kšeft moc nevyšel. V roce 1943. Amerika byla ve válce. A armáda potřebovala na invazi v Sicílii chlapy, co se dokážou domluvit.
Bylo mi 18. Tak proč se nevrátit domů? Nechtělo se mi do lochu. Operace Husky. Přidělili mě k 504. parašutistické. 11. července měli náš oddíl zhodit na jižním pobřeží Sicílie, ale trefil nás flak a museli jsme vyskočit hluboko za nepřátelské malině. Pád jsme přežili jenom 3. Nebejt místních partizánů, bylo by po nás. A tak když do města přišli Mussoliniho vojáci a začali zatýkat místní, rozhodli jsme se jim pomoct oplatit. Tak jo, já myslím, že ty ukázky jako nebudu nechávat úplně, protože vím, že by to trvalo tak minimálně 5 minut. To je prostě všechno ztracení času, že jak. Tohle trefuje. Trefa. Tak, dneska bych chtěl stihnout tuhle misi a potom ještě další domov, sladký domov. Bacha, tu začnou střílet. Bry. Jestli to bude šumě, tak se za to omlouvám, ale já se snažím úplně maximálně. Tak, mafie hraju asi tak po roku, ale hrozně mě to baví. Nicméně do budoucna bych chtěl si pořídit Avermedium, natáčecí program. A chtěl bych natáčet se svýma kamošama Mafii 2. Jsem tam level teďka momentálně 103. Poberem si tady pistolky, všechno co jdou. To všechno máme. Tady s tím si mě docela dobře střílelo. Makaroni. Dom. Vyčistíme druhý patro. Teda natáčím to ve skoro o 11:45. Teď bacha. Nechci spoilerovat, tohle bude celá gameplay série, takže nechci spoilerovat. Ten, kdo to neviděl, tak co by se na to podíval. Nebo jak chce on, že jo, tak. Myslím, že tady stačí tahle mise, pak jak se tam uvítá, to bude stačit. To takový krátký videjko. Nákladňáky jsme zničili, musím dodat. To se jmenuje, myslím, Emil, tady ten tank. Svatý Emil, ST Emil, nebo Marder, já nevím teďka. Ale vím, že je to stíhač. Stíhač tanku střely do baráku, reálně jak hovado. Já vám tohle ukázku nechám. Dicevo al mio amico di stare attento.
Fregatene di fare attenzione, fai ciò che ti è stato detto! Che diavolo sta dicendo? Chi si crede di essere? Don Calo. Přeskočíme. Ono ty ukázky nejsou moc jako důležitý tady pro tuhle sérii, ono je hlavně, že teď domov, sladký domov, ano. O 2 roky později Empire Bay 8. února 1945, takže můžete vidět, že se to odehrává skoro, no už určitě po skončení, nebo po nebo před skončením druhé světové války. Tady se Vito sejde s Joem, nic zajímavého. A teďka řídí Borboru. Tam si můžete povšimnout krásně, se staví bombardérů. Je to nejstudenější zima v historii. Podle novin to tak bude ještě pár týdnů. Ale neboj se. Teda zase natáčím na vysokou, ale chvilkama vidím, jak mi vpravo klesají FPS, takže 2 roky. Skoro 3. budu na to snížím na střední. A teď mi to jde třeba na 45. S natáčením a na vysoký, jo, tak. Jsme spolu 5 minut a už mluvíme o mým zatraceným fotrem. Jo, a za ty sprostěrny se omlouvám, jo. Jaký to tam bylo? Furt jsem čet noviny, abych byl v Já jsem dneska takovej potichu, protože vlastně rodiče už spijou, tak je nechci zbudit. No v podstatě. Trochu nám pomohli. No, tak. Don Calo. Fakt. To si vsaď. Znám tady takový chlapy, jako je on. No, ale Mafia 2 je teda strašně, ale strašně sprostá hra. Jo, a prej si dostal medaili, co? Od starého Petra. To si se všimnete v celé sérii, jak bude, jak toho si všechno povšimáte, jo. Co pak, ujel si pár Cítilka ještě takhle. Jo, jasně. Jo, stará vlast. Myslím, že tady podíváme se na tuhle ukázku, potom pojedeme k jeho mámě domů. A u jeho mámy doma se převlečíme do toho jednoho speciálního obleku, nebo potom vylezeme z toho baráku a tam to ukončím. Tak cože seš zpátky? Pustili tě dřív za dobrý chování? Ale před časem jsem chytil kůlku, nějakou dobu mě drželi v nemocnici. Přeskočíme, tam jsou zase nějaký keci, teďka Joe bude volat tomu, nevím jak on se jmenuje, ale vím, že mu bude volat, aby domluvil v tomu. Tyjo, ale já to asi snížím na střední. No hej, já to snížím na střední, ale to je docela náročný. Hej, co je nový? To je toto. Jdeme. Jen na jedno, pak se vrátíme. U mě je špatný, že já mám polovinu her, kterou chci natáčet přehrátých a s námi skoro naspaměť, ale chtěl bych natáčet, teď nevím jak se to jmenuje, ale vím, že to trošku navází na... Ty krávo tupá, to s ním málem trefila, co si myslíš? Čum na cestu. Jo, kočka skákající z okna, dějte se. Ping. Boom. Tady jeho maminka, ano. Tady si můžeme popovídat s jeho sestrou. A nemusím. Pokoj je pořád stejný, jak si ho nechal. Tak já jdu. Co by tady měly být ty speciální obleky? Čekejte se. Uvidíme se ráno. Dalšího dne. Tohle nebude fungovat, budu si muset najít vlastní pár. Tak hledej. Tak a teď se podívejte, vidíte to? Tady máte košilu, smoking s motýlkem speciální, oblek a brýle speciální, školní oblečení speciál, červená bunda, to je co tohle?
Motorkarské, počkat, fešný. Služební uniforma, bojová uniforma, košile a kožená bunda. Dáme si... To je největší prdel. Pravý mafož jako. Takže se musíš brzy vrátit? Vlastně to vypadá, že už Tak. Teďka vylezeme ven a já to tam ukončím. Tak jo, já děkuji, že jste se dívali na tohle první video. Zítra jsem to měl vydat, protože dneska už to vydávat nebudu, to stihnu jenom tak akorát v Movie Makeru s tím něco udělat. A ještě mimochodem mám nový intro, tak jo, děkuji, že jste se dívali, nezapomeňte dát like, odběr, všechno možný, koment a ahoj.